Tisíce lidí z celého kraje si nenechali ujít v sobotu 27. června v obci Prlov tradiční ovčánský den na Valašsku. Již po deváté jej uspořádala Agrární komora Valašska ve spolupráci s obcí Prlov, Zemědělským svazem České republiky a svazem chovatelů ovcí a koz. V letošním roce se nám daří ta uspořádat devátý ročník. Když vzpomenu zpětně, 9 roků, tak jsme tu začínali za deště, za téměř žádného vybavení, čili bylo to vyloženě velice jako také přírodní posezení s chovateli ovcí, koz. A v letošním roce to rozšiřujeme i chovatele, hovězí od dobytka, skotu a tak dále. A daří se nám prostě ta myšlenka toho, že obec a venkov není jenom o samosprávě nebo o podnikání nebo o občanech, ale o vzájemném soužití a spolupráci, a myslím si, že toto se touto akcí daří naplňovat. Ovčácký den, jak už název napovídá, byl zejména o ovečkách a produktech z nich. Nechyběly ukázky pastevectví či stříhání ovcí. Nejdůležitější je neporušit vemínko u bahnic, u plemených beranů nebo celkově u beranů je důležité neporušit pohlavní žlázy, na to si dávat pozor, a jinak stříhá se vlastně od těch nejkomplikovanějších částí, což jsou břišní části velmi znečištěné. Ty se dají první pryč, protože to je nekvalitní vlna, to jde pryč, a další potom to rouno celkově se zpracovává na další použití od nějakých obuví až já nevím, košile, svetry, tady takové věci. Bohužel v dnešní době ta vlna už není vůbec populární. V dnešní době je výkupní cena, když to dobře jde, 13 korun za kilo, takže spíš je to už jenom takový folklor. Bohužel ty ovce stříhat musíme, tu vlnu z nich dostat musíme, takže v dnešní době hlavně je ideální zateplovat s tím domy, velice, velice populární, takže spíš takové technické věci. Navzdory tomu ale někteří zase začínají výrobkům z ovčí vlny přicházet na chuť. 5 let se věnujeme výrobkům z vlny, a co je atraktivní? Atraktivní je to, že ta vlna nepřijde vníveč, že se prostě zpracuje tak, jak dlouhá léta byla považována za odpad, tak se to obrátilo a pomalu se ten původní materiál vrací a lidé přicházejí na to, čemu se věnovali naše babičky a vůbec naši předci. Z vlny je přitom možné vyrobit prakticky cokoliv. Od kalhot přes vesty, boty až po kabelky či obaly na notebook. A co jde nejvíce na odbyt? Takové tyto spotřební zboží, a to jsou vložky a ponožky, protože to si může koupit každý, a kdo zkusí, a nevadí mu ta vlastnost toho kousání, co se týče u ponožek, tak ví, že to je prostě nepřekonatelný materiál. Souvisí to i s tím, že se v posledních letech stavy ovcí navyšují. Situace se, dá se říct, zlepšuje, protože stavy oveček se zvětšují, každý rok je menší nárůst. Dá se říct, od toho roku někdy 2000, kdy ten pokles se zastavil, tak od té doby pořád vlastně je vzrůstající tendence. Samozřejmě je to Valaška, taková klasická ovečka, ale je to plemeno, které není tak silně zastoupené. Hodně je to plemeno Suffolk, Romney Marsh. Dá se říct, to jsou ovce, které jsou chované tady ve velkých stádech. A pak spoustu jiných oveček nebo plemen, které jsou u drobnochovatelů. Hlavně údržba krajiny, jako jo. Vlastně spásají trávu vlastně lokality, kde jsou těžko přístupné, nebo tak to nějak tady na Valašsku vlastně lidově řečeno kotáry, vlastně ovce vždycky patřily a vrací se zpátky zase. Podobná situace pomalu nastává i v případě chovu jiných druhů zvířat. Situace v živočišné výrobě se po mnoha letech stabilizovala. My jsme měli tady 20 let, kdy se zmenšoval rozměr českého zemědělství, především v té živočišné výrobě. V loňském roce poprvé se podařilo stavy některých zvířat zvýšit, především skotu, ale i prasat. Tak ovce trošičku jsou výjimkou, protože ovce tady dochází k jakému se znovuobrození chovu ovcí v České republice, takže stavy ovcí se nám zvyšují, což je samozřejmě velmi dobře. Ještě bychom potřebovali, aby se lidé naučili víc konzumovat maso, které pochází ať z ovcí nebo z koz, protože je to určitě velmi kvalitní maso. Podpora domácí živočišné výroby je totiž jednou ze současných priorit současného ministra zemědělství. Pod jehož záštitou akce proběhla. Obecně my se snažíme dneska daleko více podporovat živočišnou výrobu, to znamená chovatele všech hospodářských zvířat, ať jsou to mléčné krávy, vlastně krávy, chovatele ovcí, koz a případně i chovatele menšího zvířectva.
takže vlastně přímo v rámci podmínek, které jsou ve společné zemědělské politice nastaveny, se snažíme tyto chovatele zvýhodňovat, nebo respektive jim umožňovat, aby dostávali větší platbu, než například ti, kteří dělají jenom rostlinnou výrobu. A zároveň se také snažíme motivovat tomu, aby nevyráběli jenom nějakou komoditu, ale vyráběli i konečný finální produkt. Máme zde spoustu výrobců i na Valašsku kvalitních regionálních potravin, že tudy vede cesta k tomu, aby zemědělci měli svoji výrobu stabilně, aby vyráběli i konečnou finální potravinu. To, co si můžeme v místě vyrobit a můžeme sníst, je opravdu to v mnoha ohledech skoro nejzdravější, ale zároveň i nejekologičtější produkt, takže zbytečné vozit tady tisíce kilometrů to, co můžeme vyrábět tady. Podpora domácích zemědělců je v současné době důležitá i proto, že embargo Ruska na dovoz potravin z Evropské unie má negativní vliv na jejich cenu. Ta situace v českém zemědělství je trošku složitější, než tomu bylo v loňském roce. Ten důvod je vcelku prozaický. Sankce, které vyhlásilo Rusko na embargo na dovoz zboží z Evropské unie, se jaksi promítají do cen v České republice a zejména do cen produktů živočišné výroby. Takže mléko jde dolů, vepřové maso jde dolů, drůbeží maso jde dolů, co se týká ceny, a to zemědělcům kazí náladu. Na ovčáckém dnu si však náladu zkazit nikdo nenechal. Starala se o to mimo jiné vsetínská kapela Dareband, cymbálová muzika Valašsko, trombiáši z Lůk pod Makytů nebo dětský folklorní soubor Valášek z Lůžné. Zájemci si mohli vyzkoušet techniku dojení krávy, nechyběly řemeslné dílny s ukázkami tradičního zpracování vlny, soutěž v pojídání halušek nebo soutěž v předení na kolovrátku. Nás zajímalo, v čem tkví tajemství úspěchu správné přadleny. Především v trpělivosti, protože ty začátky jsou vždycky těžké, ale kdo vytrvá, tak časem zjistí, že je to strašně jednoduchý, že na tom vůbec nic není, že prostě je potřeba sladit jenom ty pohyby, dobře nastavit kolovrátek. Součástí akce byl i řemeslný jarmark s ukázkami tradičních řemesel. Vyšívám a pletu a tak dělám to ty všechny věci od 5 let, kdy nás bylo tolik sourozenců a vždycky, když maminka šla rodit, tak nás odložila k babičce a 5 dětí hlídat nebylo dost dobré, tak nás učila plést, háčkovat, vyšívat. Podle obcí, podle gruntu, podle majetnosti bylo vyšívání a šití krojů. Je pravdou, že Nový Hrozenkov má 2 druhy krojů, to je tento krásný černý, tento je dokonce, tato košule je dokonce svadební s tím ornamentem. Pak jsou to košile, které byly od Sacanů, dá se říct, od Vsetína až po Halenkov. Jsou ty košilky s tím modrým vyšíváním a toto jsou košule, v kterých chodili normálně ti bačové a pánové na gruntě v těchto košilkách režných, takže skutečně je v tom velký rozdíl. Ovčácký den na Valašsku, který proběhl již tradičně také pod záštitou zlínského hejtmana Stanislava Mišáka, si zkrátka užili všichni, kteří se poslední sobotu v červnu do Prlova vydali.